No, ty vole, jedna z největších chyb v mém životě, že jsem si myslel, že v Brně mají regulérní orlo. Já jsem přijel do Brna, kluci. Víckrát řekl, že dělá chyby a prostě jsem nepoučitelný. A teď jsem přijel na to náměstí a neměl jsem hodinky, mobil, spěchal jsem do divadla k Bolkovi Polívkovi, jsme tam hráli. A nevěděl jsem, kurva, jestli stíhám. A teď jsem běžel po tom náměstí, říkám, ne, tady mají orloj, ne, v Brně. No, ty vole, jedna z největších chyb v mém životě, že jsem si myslel, že v Brně mají regulérní orlo. Mně nedošlo, že to je Brno, tak to nebude normální. Tak jsem tam přiběhl a tam je to dildo. No, černý, no. 12metrové černé dildo, vole. A já říkám, prosím vás, je tady někde, a paní, to je orloj. A já, jo. A teď jsem říkal, ty vole, a kde je ciferník? A ona, to ne. A říkám, a jak to zjistím? Ona, víš, počkejte chvilku. A já, tak jsem tam stál, vole, no vypadla kulička, takhle z toho začala rotovat, kulička, spadla na zem. A já říkám, to je pičo čtvrt, půl, nebo to je 3/4, nebo jak to mám teď vyřešit? Ona říká, zkuste to oběhnout. Takže jak čurák běhal kolem dilda a hledal jsem nějaké kuličky a vůbec jsem nevěděl. Šla tam taková stařenka s chodítkem kolem mě, říkám, paní, já se strašně omlouvám, nejsem místní, vy asi bydlíte tady, že to by člověk nepřišel umřít do Brna, že? A říkám, prostě, no nechceš, jsou 2 města, které nechceš, kde chceš umřít, Brno a pičo Orlova.